Pěkný večer, máme tady další pokračování naší Fashion Police, tentokrát z Facebook Party z klubu Alexandrie. Ahoj Štěpáne, co říkáš na dnešní program tady v klubu Alexandrie? Nevím, jsem tu poprvé, takže se mi to zdá jako dobré. Proč jsi zrovna dneska vybral tohle oblečení? Je ti pohodlné, nebo jsi přišel balit nějaké slečny? Ne, vůbec ne. Já jsem dneska byl odpoledne nakupovat, takže co je nové, to se má vyzkoušet, že? A co jsi všechno koupil? Košili, tričko, no džíny ty jsem dostal od Macechy, no a ještě boty. Kolik tak měsíčně utrácíš za módu? Tak v průměru tak 3000 asi. Tak to je slušný. Já tě teda trošku ohodnotím, můžu říct, že k tobě asi vesměs nemám žádnou výtku, teda pokud máš ale nové boty, tak koukám, že už jsi se trošku okopal. Co se dá dělat, no? Jasně, koupí se nové, že jo? Přesně tak. Jsou to věci spotřební, takže je třeba je obměňovat. Takže já dneska ti určitě klepítka nedám, protože mě se líbíš tak, jak seš. Možná ten řetízek bych teda asi možná sundala, ale jinak je to dobrý. Tak to mě těší. Děkuji za rozhovor a hezky se bav. Děkuju taky. Ahoj, zdravím vás. Proč jste si zrovna vybrali dneska klub Alexandrii? Protože jsem neměla co dělat a sedět doma. Já jsem chtěl být se svojí holkou. Proč jste si zrovna vybrali tenhle outfitek? Pomáhal vám někdo, nebo jste si to vybrali sami? Já jsem si to vybírala sama. Taky sám. Tak je mi to hlavně pohodlné a nepůjdu v ničem, v čem se necítím. No já si myslím, jako, že se v tom cítím pohodlně a jako, aby nějak vypadal k světu, no celkem. Tak já vás teďka trošku skritizuju, nebo vás ohodnotím slečně. Bych řekla možná ty ramínka, jenom by si mohla vzít jenom průhledné, jinak nemám asi žádnou výtku a tady u mladého muže asi taky ne. Já myslím, že mladý muž to má v pořádku, takže dneska vás nezatknu. Děkujem. No děkujem. Kristýnko, hezký večer. Proč jsi zrovna dneska rozhodla jít tady do Alexandrie? Teta slaví narozky, tak jsem šla s rodinou a asi proto, no. A proč jsi si zrovna dneska vybrala tohle oblečení, co máš na sobě? Protože ti je pohodlné, nebo jsi přišla lovit chlapy? Ne, chlapi, ne, to fakt ne, ale jako cítím se v tom pohodlně, zrovna dneska jsem se koupila, tak říkám, vezmu si to na sebe. Jak často chodíš nakupovat? Moc často ne, mě to právě vůbec nebaví. A utrácíš hodně za oblečení? Nezáleží mi, kolik to oblečení stojí, záleží, jestli se mi líbí. Správná volba. Myslíš si, že si dneska zasloužíš kuponek za to, jak jsi oblečená? To vůbec nevím, mě právě nezáleží, co si lidi myslí, co mám na sobě, hlavně jak se v tom cítím, takže je mi jedno, co si myslí a jak mě budou hodnotit. Tak já tě teda trošku skritizuju. Líbí se mi tvoje botičky. Legíny jsou luxusní, ty jsou luxusní, opravdu. Možná tričinko bych volila jiné a podprsenku a ramínka bych taky volila jiné a máš asi moc šperku na sobě. To jsou špeky, které jsem dostala od kamarádek a ty právě nesundávám, ty si beru kdykoliv a je mi jedno, jestli si to hodí nebo ne. Co to máš za sponečku ve vlasech? To ti tam někdo pomáhal vybírat nebo jsi to tam dala sama? To si vybírám sama. Takže se vlastně i češeš sama, oblíkáš se sama. Teda legíny opravdu luxusní, ale možná opravdu to tričenko, moc šperku, moc doplňku a ta podprsenka, bohužel dneska tě budu muset zatknout. Nevadí. Tak děkuju a hezký večer. Tobě taky. Koukám, že jste pěkně sladění. To oblečení jste vybírali spolu. No tak fialové je oblíbená barva, takže já ji mám hodně.
tak přítele jsem nechala jako na tom. A tobě se líbí, že ti přítelkyně vybírá oblečení, nebo ti poradila a byl si rád, že ti poradila, že jdete stejně sladění? No, tak já jsem byl rád, jako, jestli mi to sluší, tak To musí posoudit přítelkyně, jestli to sluší. Teda já vás potom posoudím taky. Bydlíte daleko tady od Alexandrie? Ne, vůbec, tady kousek za Lomou. tak samo, no, kousek od ní. Takže jste vlastně sousedi. Utracíte rádi za oblečení? No, moc ne. Když jsou peníze, tak jo. Chodíte často nakupovat? Tak podle toho, jak jsou akce, slevy a tak jako. Takže vlastně vybíráte podle cen nebo podle toho, jak se co líbí. Podle toho, co se líbí hlavně mně a taky podle ceny. Tak já si vás teďka trošku ohodnotím. Fialová barvička je v kurzu, služí vám to. Flíčíky líbí se mi. Možná bych asi měla jenom výtku tady ke slečně, jenom možná asi jiné botičky. Máme černý páseček s kamínkama, asi bych možná volila černou barvu. Tak já myslím, že dneska určitě zatýkat nebudu. Tady vám dám kuponky. Až jich budete mít 5, dostanete hezký dáreček, takže vždycky, když bude nějaká Fashion Police, tak musíte přijít hezky oblíknutí, abyste jich získali víc a potom dostanete dáreček. Tak děkuji za rozhovor a hezký večer. Vám taky pěkný večer. Taky pěkný večer. Tak jo, díky. Mix Martin Street versus Becca. Ahoj Verčo, jsem dneska do klubu Alexandria si přišla sama nebo s přáteli? S přáteli. Oblečení si vybíráš sama nebo půjčují ti kamarádky nebo kde nakupuješ? Nakupuju v Ostravě a podle toho, co se mi líbí. Kolik tak hodláš utratit měsíčně za modu? Jak kdy? Takže a s výběrem ti pomáhá kamarád? Ne, spíš sama. Takže raději volíš podle svého vlastního vkusu. Ano. Jenom bych ti možná skritizovala to tílečko pod tím, asi bych volila jenom čistě bílé, jo? Bez těch růžových a modrých těch obrázků, co tam máš. Jinak v tobě nemám žádnou výtku, možná ještě ten řetízek. Jinak dobrý, botičky lesklé, ty jsou teďka v kurzu, páseček taky, ladík k botičkám. Takže já myslím, že dobrý. Tak děkuju. Já se toho teďka rozloučím, dám ti kuponek, že jsi prospěla. Když jich budeš mít 5, tak získáš nějaký dáreček, nebo něco tak, že když bude vždycky nějaká fashion policie, tak se hezky oblíkni a pak třeba vyhraješ. Děkuju. Není zač? Thank you.